Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání, které bude možná takové praktičtější než obvykle. Já bych vám dneska ráda předala 7 tipů, díky kterým zjistíte nejen, jak daleko jste vy sami na té cestě k vědomému žití, ale zároveň si můžete díky těmto 7 tipům vylepšit stabilitu svých pocitů, stabilitu svých emocí. Víte, my velmi často, když začínáme s nějakým osobním rozvojem, tak se nám děje to, že přemýšlíme o tom, jak to udělat, aby nás vlastně určité situace nevyváděly z míry. Určité situace, které se nám samozřejmě většinou nelíbí, nebo které jsou pro nás nějakým způsobem komplikované. A od toho tady je dnešní vysílání, od toho tady sedím já a pevně věřím, že si to užijete společně se mnou. Kdybychom měli definovat, co to vůbec je, třeba štěstí, nebo úspěch, nebo síla, jak byste to definovali vy? Jak byste přemýšleli o tom, kdybyste měli odpovědět na otázku, co je štěstí, nebo co je úspěch, nebo co je síla? Víte, z mého pohledu je síla jako taková obrovské umění přenést se přes všechny slabosti. Přenést se přes to, co se nám nelíbí, přes to, co jsme třeba navyklí neprospěšně dělat a přes to, co zrovna nám jakoby neuhlazuje ten koberec před našima nohama. Pokud se dokážeme přes to přenést nebo přenášet v průběhu života, tak sílíme. Takže tímto způsobem já bych definovala sílu. Úspěch jako takový nevnímám jako mnozí lidé kolem nás, ale vnímám ho jako umění ponaučit se z toho, co se nám nepovede. To znamená jako umění zhodnotit ty zkušenosti, které jsme ale nastřádali z našich mnohých neúspěchů. A kdybych měla mluvit o štěstí jako takovým, tak nad tím jsem se zamýšlela moc, protože z mého pohledu štěstí jako takové je najít dobro v každé krizové situaci. Najít jednu dobrou věc, najít jeden dobrý okamžik. Například, že se k vám někdo zachová laskavě, nebo že se na vás někdo usměje, nebo že vás někdo obejme, to je jedno. Ale štěstí bych definovala tímto způsobem. Nemít kupu peněz nebo možnost pořád jenom si dělat, co člověk chce a žít si na takovém tom růžovém, ale velmi, velmi izolovaném obláčku. Štěstí vnímám jako stav, který značí, že v každé situaci, ve které se v životě nachomítnete, v každé situaci, která se vám nelíbí, která je pro vás bolestivá, která je pro vás destruktivní, která je pro vás negativní, tak v každé takové jedné situaci vy dokážete najít jednu věc, která je dobrá. Jednu věc, o kterou se můžete opřít. A je úplně jedno, jak malá maličkost to bude. To je z mého pohledu štěstí. Pokud se toto naučíte, pokud toto umění si osvojíte, tak vás málo kdy něco vyvede z míry tak, abyste se nedokázali vnitřně sklidnit a pak najít řešení a jít dál. Já jsem přemýšlela o tom, jestli začít těmi 7 body, které možná budou pro někoho takové tvrdší, anebo jestli mám začít jednou metodou, která z mého pohledu je velmi důležitá. A rozhodla jsem se, že začnu tou metodou, protože je to velmi, velmi jednoduchá a zároveň velmi důležitá věc. Já ji říkám metoda VZZ. Vidění za zeď. Takže je to zkrátka VZZ. A je to metoda, kterou vlastně si můžete trénovat a používat každý den. Když je na vás někdo útočný, nepříjemný, když vás někdo někde předběhne, hrubě odbyde, slovně napadne, strčí ve frontě,
poníží a tak dále. Co uděláte vy? Tam je totiž ten stav stability vašich emocí velmi, velmi dobře znám, velmi dobře vidět. Naštvete se a máte pocit, že to tomu člověku musíte vrátit, že mu řeknete ještě něco horšího, nebo půjdete do destruktivní role oběti, to znamená, bude vám to líto a rozbrčíte se, nebo v sobě to zlo jakoby uzavřete, protože se bojíte tomu člověku postavit a pak si ho vypustíte na někoho jiného, třeba na svoje děti nebo partnera. Všechny tyto scénáře se běžně v našem životě dějí. A metoda VZZ je o obrovské vnitřní odvaze postavit se tomu jinak. Je to o tom, že vy pochopíte jednu důležitou věc, že když je někdo zlý, když je někdo negativní, když je útočný, tak je nešťastný. Ten člověk je nešťastný. Je úplně jedno, odkud to pramení, ale každopádně jeho chování v tu danou chvíli nesvědčí o tom, jaký jste vy, ale jaký je on. A pokud vy to nepustíte k těm svým emocím, ale řeknete si, že se budete koukat za tu zeď, že uvidíte za zeď, jako zeď berte to, co on vypouští z úst. Jo, tu jeho verbální věc, že vám řekne, stojíš za prd, nebo vypadni, nebo nech mě být, nebo něco, co vás krátka zraňuje, nebo ty to nikdy nedokážeš. To je ta zeď. A vy buď můžete reagovat na tu zeď a sami víte, že když budete kopat do zdi, tak bude bolet noha vás. A nebo můžete se zkusit podívat za ní. To znamená pochopit, že ten člověk se necítí dobře, zastavit se v tom okamžiku, zkusit navnímat, z čeho by to mohlo pramenit. Neptejte se ho, nechte toho člověka, ale řekněte si, z čeho by to mohlo pramenit, nebo jaký mohl mít ráno, nebo jaký má vztahy kolem sebe, nebo co se mu mohlo stát po cestě do práce. A ucítíte, pokud to dokážete, když budete mlčet, ale nebudete lítostiví, ani smutní, ani naštvaní, ani vykolejení, obrovskou vnitřní sílu. Protože naše síla nespočívá v tom, že vrátíme negaci a tím pádem se vlastně degradujeme na vibračně stejnou úroveň a nemůže se nám dít v životě nic lepšího. Jo? Ale v tom, že my neublížíme zpět. V tom, že my dokážeme poodstoupit, podívat se za tu zeď, pochopit, že to, jak se chová, je o něm a že má zřejmě nějaký problém a jít s hlavou hrdě vztyčenou dál. O tom to je. Jo? Vy se nemusíte tím člověkem v tu chvíli zaobírat, vy nemusíte nic zkoumat, vy ho nemusíte konfrontovat, ale nemusíte se ani urážet, nemusíte ani být vzteklý, nemusíte ani nadávat. Můžete to nechat být, protože pochopíte, to gro, že to nemá nic společného s vámi osobně. Pokud toto dokážete a metodu VZZ budete dělat několikrát za den, ono těch situací v běžném životě je spousta, tak pocítíte obrovskou vnitřní sílu, která ve vás se začne kultivovat, začne růst a začne vám v tom být velmi dobře. Protože to nebude o tom, že se necháte vytočit, vykolejit, naštvat, nabudit emočně, a potom ten člověk, že ho většinou odejde, nebo se pohádáte, nebo něco, a on zmizí. A vy pak s těmi emocemi jste dál celý den. A pak se užíráte a říkáte si, co si to dovolil mi říkat. A pak si řeknete, ty jo, já jsem mu to taky neměla říkat. Rozumíte? Takže pak ještě přejdete do pocitu sebeobvinování. Takže ta vina, která jakoby bude ve vás, bude narůstat. Do pocitu naštvanosti na něj, že to vlastně způsobil. Nic dobrého z toho nemůže nikdy vzejít. Víte, můj děda, když se báli děti tmy, já jsem teda tmy se nebála, bála jsem se třeba jiných věcí, ale měli jsme kolem sebe nějaké děti, které tmu neměly rádi, například usínali při lampičce a tak dále. A vždycky, když to dítě říkalo, že se bojí tmy, tak můj děda říkal, tma neexistuje. Jo? A to říkala spousta myslitelů, ale děda už tenkrát to používal, říkal, žádná tma neexistuje. A to dítě říkalo, ale jo, existuje, podívej, tady je tma, já se bojím. A děda vždycky říkal, ne, tma neexistuje,
je to jenom málo světla. A i to malé dítě dokáže pochopit, že tma neexistuje, ale jde jenom o to, že je v té místnosti málo světla. A stejně tak vy můžete pochopit v té dané situaci, že tma jako taková u vás nemusí existovat. Je tam jenom v tu chvíli málo světla. Děje se jenom to, že ten člověk, který tam je naproti, vám sděluje něco, co svědčí o něm, popisuje vlastně svoje vnitřní tělo, popisuje sám sebe a nedává vám světlo. Nedává vám například pochvalu nebo něco, co byste poslouchali rádi a vy máte pocit, že upadáte do nějaký tmy, do nějaký naštvanosti, do vzteku a do všech těchto neprospěšných věcí. Ale pokud si to otočíte a podíváte se za zeď, tak se vám uleví velmi rychle. Takže to je na úvod k dnešnímu vysílání a vrhneme se na těch 7 typů, které mi přijde důležité dodržovat, pokud na té cestě toho vašeho osobního rozvoje jdete a chtěli byste co nejrychleji vidět výsledky. První věc, kterou říkám velmi často a lidem se moc nelíbí, je přestaňte ponižovat lidi. Víte, lidi říkají, že nikoho neponižujou, lidé říkají, že to nedělají, že si na to dávají pozor, ale pokud opravdu budete sledovat svůj každodenní život, tak si určitě vybavíte situaci, kdy jste právě v situaci, kdy jste nepoužili metodu VZZ, někoho ponížili. Někdo vám, já nevím, šlápne na nohu, strčí do vás, špatně se zatváří, odsekne vám prodavačka. A ta jízlivá poznámka, která druhého může ponížit, někdy z těch úst zkrátka člověku vyjede. A je dobrý se zamyslet nad tím, že to, co někomu řeknete, už nelze vzít zpátky. Nelze to energeticky vzít zpátky. A opět, ublížilo to vám. To, co jste vy někomu měli potřebu říct, to si vlastně myslíte o sobě. Pokud máte ve zvyku na někoho křičet, že je neschopný, nebo na děti, pokud máte ve zvyku říkat o někom, že to nedokáže, pokud máte ve zvyku někomu říct, že stojí za prdlajs, nebo ať se vám neplete do cesty, nebo ať se na sebe podívá a tak dále, takové ty poznámky, které zkrátka ve vzteku říká spousta a spousta lidí, tak mluvíme o sobě. Mluvíme o tom, co si opravdu myslíme sami o sobě. To je věc hodná k zamyšlení a musím říct, že před lety, když jsem se s ní poprvé setkala tváří v tvář v to, že to zkrátka nebudu dělat, že si na to budu dávat pozor, tak to byla velmi, velmi složitá disciplína. Protože když už to neděláme my, jakoby primárně, tak to děláme většinou sekundárně. To znamená, na něčí výpad odpovíme výpadem, nebo ho chceme taky zranit, nebo ho chceme umlčet a řekneme něco, co zkrátka nesvědčí o naší síle, ale svědčí to o tom, že jsme zhruba na jeho vibrační úrovni. Takže první věc, zamyslete se nad tím, jestli někoho svými poznámkami neponižujete. Druhá věc, přestaňte se urážet, přestaňte se naštvávat, přestaňte být dotčeni, když nedostanete to, co chcete. Taky velmi, velmi těžká disciplína. My máme ve zvyku něco neustále očekávat. My nejsme tady v přítomném okamžiku, který jediný je reálný a ve kterém jedině můžeme něco vědomě vytvářet. My furt máme pocit, že až budeme mít XY, tak nám bude lépe, až budeme mít XZ, tak všecko půjde lehčeji, až potkáme toho pravého, tak se budeme cítit mnohem laskavě a teď to jako různě odsouváme, až bude pátek, tak začneme s dietou a až bude začátek měsíce, tak začneme cvičit. Pořád jakoby nahlížíme do té budoucnosti a nejsme schopni plnohodnotně prožívat přítomnost. To, co je teď, tady a teď, ale to je jediný bod, z kterého vy můžete vědomě vytvářet. A pokud jako něco chceme, a máme na to navázanou tu podmíněnost toho, že nám to něco přinese, tak když to nedostaneme,
tak jsme vzteklí, uražení, dotčení, naštvaní, vytočení. Zkrátka je to velmi likvidující, ale opět a jenom pro nás, protože v těchto emocích, které jsem teď jmenovala, vytváříte nevědomě znova tyto emoce a dostanete se do začarovaného kruhu, kdy pořád vám do života budou proudit lidi, kteří vám nebudou chtít víc vstříc, lidi, kteří vás budou zraňovat, lidé, kteří vás budou útočně napadat a vy nebudete chápat, co se děje a budete říkat, je to je snad můj osud nebo to mám smůlu. A nebudete chápat, dokud nezměníte svoje jednání, kde se to bere. Třetí věc, která, nebo třetí typ, který je takový důležitý, je, víte, laskaví lidé, milí lidé, lidé vřelí, jsou šťastní lidé. Položte si otázku, jací lidé jsou kolem vás, jestli se k vám chovají mile, jestli se k vám chovají vřele, jestli jsou k vám laskaví, jestli vám rádi pomůžou, aniž by čekali, že budete dělat to samý. Jestli vás podporují, jestli vás motivují, jestli vás inspirují. Jsou takoví lidé kolem vás? Položte si tu otázku a zamyslete se nad ní, protože pokud tam nejsou, tak máte ve svém okolí lidi, kteří nejsou šťastní. Primárně nejsou šťastní. Proto můžou být zlí, proto můžou být despotičtí, proto můžou být vsteklouni. A svědčí to také o tom, jací jste vy. Protože pokud vy byste nic z takovýchto emocí v sobě už neměli, tak by tito lidé kolem vás vymizeli. Jo? To znamená, přišli by vám do života noví lidé. Děje se to většinou tak, že vy, když změníte svoji vibrační energetickou hladinu, zvyšujete svou vibraci, tak ti lidé, kteří mají nízkou, prostě zmizí. Někdo odejde ze zaměstnání, někdo je vyhozen, někdo se přestěhuje někam za novým partnerem. Zkrátka ti lidé najednou kolem vás nejsou a do vašeho života proudí lidi, kteří jsou naladěni podobně vám. Čtvrtá věc, která je z mého pohledu velmi důležitá, tu hranici, kterou byste chtěli mít nastavenou pro vás, ale pořád vám to nejde, nastavte ostatním lidem. My vždycky říkáme, že nás lidé využívají, že nás zneužívají, že neumíme říkat ne. A plno máme výmluv proto, protože si neumíme nastavit osobní hranici. A vždycky říkáme, já bych se choval laskavě, kdyby se ke mně on choval laskavě a podívej, jak on se ke mně chová. Nebo já bych mu pomohla, ale vidíš, on mi nikdy nepomůže. A zkusme to opačně. Pokud chcete, aby lidé k vám měli respekt, aby se k vám chovali určitým způsobem, laskavě, milé, aby vás inspirovali, aby vám pomohli, začněte to dělat vy. A chovejte se tak ke všem lidem, i k těm, kteří se tak neumí chovat k vám. A dělejte to pořád. Když na vás někdo vstekle něco vyhrkne, zeptejte se, jestli je mu dobře ten den. Zeptejte se, hele, potřebuješ s něčím pomoct. Hele, nechceš si zajít na čaj a popovídat si. Hele, co se ti stalo v práci? Neberte si osobně to, že ten člověk udělal verbální výpad na vás. Otočte to. Zachovejte se tak, jak byste chtěli, aby se lidé chovali k vám v každé situaci. Pokud to vydržíte několik týdnů, ti lidé se začnou měnit. Jejich chování se začne měnit a vy najednou pochopíte, že tu energii, kterou vy jste do toho dali, tak to energetické pole je ovlivní natolik, že se začnou chovat podobně. A pokud ne, tak s nima budete mít méně častý kontakt a opět do vašeho života přijdou lidé, kteří se tak chovat budou umět a budou se tak chtít k vám chovat. Další bod je, vnímejte obsah slov. Víte, já takhle na přednáškách nebo na besedách nebo v různých situacích, kde třeba se pohybuju ještě než to začne nebo až když už to skončí, tak vnímám různé dialogy lidí. A je to někdy extrémně náročný, protože vlastně je vidět, že ten člověk tomu druhému nenaslouchá,
že nevnímá vůbec, co mu říká. Že nevnímá, jak se ten člověk cítí. Jenom tak nějak jako kýve, hlavou dělá, že poslouchá, a ve chvíli, kdy ten člověk udělá pauzu nebo se chce nadechnout, tak rychle začne mluvit on. A víte, to nesvědčí o zájmu. To nesvědčí o něčem, co lze brát jako opravdový dialog. Takže pokud chcete, aby vás lidé brali vážně, pokud chcete, aby vám naslouchali, pokud chcete, aby jste je zajímali, vy jako bytost, vy jako člověk, tak dělejte to sami a začněte s tím hned. Neodbívejte lidi, neskákejte jim do řeči a zkuste se zamyslet nad tím, co ta věta vlastně znamenala. Protože někdy člověk něco řekne, ale omlouvám se, úplně jinak se cítí a vidíte na něm, že má v sobě úplně jinou emoci a na to vy můžete zareagovat. Další věc, která je z mého pohledu důležitá, je, nikdo na světě nedokáže nic sám. Ano, já si můžu myslet, že jsem dokázala sama napsat x knížek. A to je pravda. Ale není to realita. Realita je, že v tu dobu se někdo třeba věnoval mým dětem. Že mi někdo podporoval. Že mi někdo uvařil, třeba moje babička. Že mě někdo podpořil, třeba můj táta, když zvedne telefon a řekne, že to dotáhnu do termínu. Víte, každá věc, o které máte pocit, že ji děláte sami a že vlastně jste ji zvládli sami, má v pozadí mnoho a mnoho lidí, kteří vám pomáhají, kteří vás inspirovali, abyste to začali dělat, kteří vám pomáhají udělat podmínky pro to, abyste to mohli dělat, kteří vám dodávají sílu, když zkrátka už nemůžete. A na to se velmi, velmi často zapomíná. Člověk se vydá na nějakou cestu, něco tvoří, něco vyrábí, něco zkrátka mu lze a nevnímá vůbec to pozadí. Jo? Většinou doběhne do konce a tam stojí na nějakém piedestalu mentálním a myslí si jo, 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 a není v něm ta pokora, není v něm vděčnost a neumí se otočit a poděkovat těm, kteří stáli na začátku. Kteří vlastně byli ti, kteří spustili tu jeho úspěšnou cestu. Ano, člověk to pak zvládl vnitřní silou sám, ale je tam spousta impulzů a nuancí, kteří k tomu přispěli. Například něčí knížka, nějaký film, nějaký okamžik, nějaké setkání, věta maminky, kamarádky, kamaráda, jenom hele, zkus to, máš na to, může spustit váš úspěch. A já si myslím, že vždycky, když docílíme nějaké mety, já to dělám opravdu pokaždý, když něco se mi povede, když někam dojdu, tak se otočím a položím si otázku, jací lidé tam byli, kdo mě podpořil, kdo mi pomohl, kdo může za to, že já tady můžu stát, protože těm lidem je potřeba poděkovat. Mně přijde, že my Češi velmi často na to poděkování, na to upřímné poděkování zapomínáme. Zkrátka nás tak asi oslní to, že se nám něco povedlo, já nevím, otevřít obchod, vystudovat školu, dosáhnout řidičského průkazu a my už pak jako nevnímáme vůbec ti lidi, kteří tam byli, kteří jakoby nám pomáhali, ale ne přímo. Ano, nedělali za nás jízdu v autoškole, ale třeba před každou jízdou v autoškole nám řekli, dneska ti to půjde, dneska se ti to povede. Nevnímáme to, jo, nebo nevnímáme rodiče, kteří nás drželi mentálně na té škole, nebo nevnímáme kamarádku, která s náma tehdy jela v autě na ten pracovní pohovor a bez ní bychom tam třeba ani nejeli. Ale ona nás k tomu vyburcuje a myslí si, že to dokážeme. A my to pak dokážeme. A máme za 5 let nějakou vysokou pozici, ale kamarádka je dávno zapomenuta. Zamyslete se u všeho, co se vám v životě povedlo nad tím, kdo byl u toho. A poděkujte těm lidem, protože to je obrovská energie, obrovsky prospěšná energie, která může tvarovat váš další život a vaše další vědomé tvoření.
A poslední věc, která svědčí o vaší síle a myslím si, že je jedna z nejsilnějších, je dávejte lidem šanci. Můj děda vždycky říkal, když někdo padá a spadne a potřebuje tam vylézt, podej mu žebřík. Víte, neděláme to. Neděláme to. Velmi často se děje to, že když se někomu něco nepovede a ona zaplaví jako různýma negativníma větama a tím, jak se mu to nepovedlo, tak my se tím jakoby ani moc nechceme zabývat. Je to pro nás mentálně nepřijatelný, protože třeba máme sami se sebou co dělat. Víte, ale on je rozdíl, jak to uděláte. Tam nejde o to, abyste s tím člověkem brečeli nad rozlitým mlíkem a abyste mluvili, proč se mu to nepovedlo a že teda šéfová je fakt zlá ženská a že ten ex to je teda padouch. Ale je to o tom nainspirovat toho člověka v téhle chvíli, jako kdybyste mu podali žebřík, k tomu, aby znova udělal nějaký krok. To znamená, dát mu sílu a odvahu k tomu, aby udělal ve svém životě něco znova, aby se toho nebál, aby z té jedné podělané zkušenosti nevytvořil v hlavě vzoreček, který mu bude říkat, vždycky se ti to nepovede, nebo většinou se ti to nepovede. Protože to je pak to, co se snažíme nějakým způsobem změnit a to je to, o čem píšete, jak je to těžký. Mnohem jednodušší je, když někdo je na dně, z jakéhokoliv důvodu, přestat s ním tu bolest sdílet a brečet nad tím rozlitým mlíkem, ale podat mu ten žebřík, říct mu, hele, jo, stalo se to, ano, šlápl svedle, nebo ano, šlápla svedle, nebo ano, neodhadla si ho, neodhadla si šéfovou, neodhadl si svou partnerku. To se stane, ale není to konec. Je to začátek, je to konec jedné věci, máš z toho tuhle a tuhle zkušenost a teď je to začátek něčeho nového a udělej další krok. Zkus si najít novou práci, najdeš si novou partnerku, zkusíš to znova, ten závod, který si nedoběhl, znova se to naučíš a znova k té zkoušce půjdeš. Je to o tom toho člověka nainspirovat. Podejte mu žebřík, jo? Nenechte ho tam dole ležet, nelehejte si k němu, ale podejte mu žebřík. To říkal můj děda. Takže to jsou takové rychlé tipy pro dnešní vysílání, které jsem měla na srdci a chtěla jsem vám je předat. A teďko na závěr bych vám chtěla jenom říct, že vám děkuju za vaše komentáře u mých velikonočních příspěvků tady na Facebooku. Já jsem se snažila každý jeden sváteční den vám napsat jeden můj příběh ze života, který mě nějakým způsobem definoval a na který nemůžu zapomenout a z kterého já čerpám do dneška. A vy jste tam psali nádherný komentáře a já bych vám za to chtěla poděkovat, protože mi tam došlo, že opravdu jeden text, jeden příběh, jedna reálná zkušenost sdílená s ostatními, kteří jsou v podobné energii, může dělat zázraky. Může v těch lidech spustit to chtění a tu vůli znova něco dokázat. A o tom z mého pohledu to tady celý je. Takže já vám moc děkuji, že jste tady byli. Budu se na vás těšit jak na kampě 1. června, kdy mi Jára Dušek křtí knížku. Budu se na vás těšit, chcete-li, 16. dubna v Plzni, kde s Járou Duškem v papírně besedujeme. Potom budeme mít přednášku v Bukovnu o týden později. A potom, víte, já ty data se snažím mít v hlavě, tak proto někdy to takhle vypadá, ale myslím si, že 26. května s Honzou Rakem jsme v Olomouci v kině Metropol. A jinak další besedy a přednášky, které budu mít, najdete příští týden na mém webu, kde se bude ta stránka aktualizovat a bude tam všechno pokupě. Takže budu se těšit, ať už se potkáme osobně a budeme se moct obejmout, protože ta energie je úplně jiná. Ale budu se i těšit, pokud se uvidíme takto online, virtuálně, protože dnešní doba to tak žádá a ze všeho si lze vzít to dobré. A já si z tohoto beru jako dobré to, že vás tady může být třeba 200 nebo 500 nebo 1000 nebo taky 5000, když je vás tu hodně, nebo co se pak díváte ze záznamu, což bychom asi
velmi složitě do nějakého areálu nebo kina vměstnávali. Takže jsem ráda, že sem chodíte, že na sobě pracujete a že to pro vás nejsou jen prázdná slova, ale impuls k tomu něco měnit. Takže děkuji, že jste tady byli. Budu se na vás těšit příští týden tady a mějte se krásně. Jo, a pozor, pozor, ještě jedna věc. Dneska večer napíšu tady na facebookovou stránku Detoxikuj život příspěvek. Další z mých příběhů, který mě velmi, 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 velmi niterně zasáhl. Takže pokud budete mít večer čas a budete si chuť přečíst pár řádků, tak se kolem 9. hodiny nejpozději podívejte tady na stránku a napište mi váš názor, protože každá vaše zpětná vazba má obrovský význam. A mám obrovský respekt tomu, že leckdy sdílíte svoje zkušenosti, které bývají i velmi, velmi komplikované nebo bolestné. Mějte se krásně.